Hezký dobrý den, rád bych vás přivítal při sledování pořadu Saúdská Arábie za oponou. Je rok ještě 2022, rally startuje za několik málo dní. Na startu 1. ledna roku 2023. My jsme na letišti ve městě Jambu, do kterého jsme přiletěli po 4,5hodinovém letu z Prahy. Všechny české týmy si zvolili jeden speciál a tím jsme se dostali právě do tohoto města. Naše další kroky budou vést k těmto autobusům, které nás vezmou do přístaviště, kde si převezmeme naši závodní techniku. Těšíme se, celý závod a celé to letošní dobrodružství je před námi. Já doufám, že si ho užijete stejně tak jako my. Techniku jsme bez problémů nepoškozenou vyzvedli, postavili jsme zázemí a vyrazili jsme poznávat první velké město na trase. Naší saúdsko-arabskou pouť začínáme ve městě Jambu, které bylo až do roku 1973 především přístavním městem, které používalo námořnictvo jak arabské, tak britské. Po roce 1975 se tohle město, tedy Jambu, stalo centrem ropného průmyslu. V současné době proto tudíž většinu obyvatelstva, které čítá asi 220 tisíc obyvatel, tvoří zaměstnanci právě z tohoto ropného průmyslu. Jsme u hlavní vstupní brány do historické části města Jambu. Je vidět, že stavitelství v Saúdské Arábii již před mnoha staletími bylo velmi vyvinuté. Třeba příkladem toho všeho je, že už tehdy se používal jako základní stavební materiál polystyren. Jistě jste pochopili, že si děláme legraci, protože polystyren se jako stavební materiál před staletími nepoužíval. Jen bylo vidět, že imitace historické vstupní brány byla značně opotřebována a sama odhalila své technologické stavební tajemství. Víkend v Saúdské Arábii je rozložen do dvou dnů, do čtvrtku a do pátku, s tím, že stěžejním dnem odpočinkovým víkendu je právě pátek. Kolem 12. hodiny probíhá vždy hlavní a zásadní modlitba a právě v tomto čase je město úplně prázdné. Nejprve nás překvapily liduprázdné ulice, ale prohlédnout si město bez přítomnosti místních obyvatel má také svoje kouzlo. I když suvenýr si v těchto zavřených obchodech určitě nekoupíte a kávu neochutnáte. A při našich toulkách historickým centrem jsme narazili na místo, kde se můžete dozvědět úplně všechno. Pokud byste chtěli nějakou informaci, stačí se prostě a jednoduše zeptat. What's your name? Taja. Taja. To je Taja. V Saúdské Arábii se dle mého skvěle plánuje. Ostatně je zde plán, který se jmenuje Vize 2030. Je to takový plán, který má přiblížit Saúdskou Arábii celému světu, to znamená všem turistům. V rámci tohoto plánu třeba město Jambu má být centrem pro rekreaci, takové Riminy, anebo Bibione Saúdské Arábie. Také zde má být centrum pro velké potápění a velké potápěčské základny. A protože jsme na břehu Rudého moře trávili 4 dny, tak nám to potápění nedalo a trochu jsme o něm přemýšleli. Západní část Rudého moře u Egypta nabízí fantastické potápění. Spoustu nádherných, barevných, dlouhých, velkých korálových útesů. Nově začíná být velmi zajímavou potápěčskou destinací Súdán. Ale část Rudého moře u Saúdské Arábie se jeví pro potápěče téměř neprozkoumaná. A protože Rudé moře, to je čilý lodní provoz a provoz obchodních lodí, tak se zdá a dá se předpokládat, že dno nabídne spoustu zajímavých objektů pro prozkoumání a pro potápění. Tak mě napadá, jak se má vyvíjet turismus v Saúdské Arábii, když na podobně krásných plážích, které jsme navštívili, jsou cedule, které zakazují koupání. Některým členům naší výpravy zákazové značky nevadí. A nebo jim nerozumí? Při odletu z České republiky jsme na sobě měli všichni zimní bundy, protože teplota atakovala bod mrazu. 1-2 stupně byly nad nulou. Tady jsme relativně v klidu. 27 až 28 stupňů. Ovšem, po první etapě se přesouváme k městu Hail, to znamená do vyšších poloh. A tam se dá očekávat poměrně nepříjemná teplota, která by znovu mohla atakovat právě bod mrazu. Proto si právě teď vychutnáváme tohle skvělé, úžasné slunečné počasí. Jdeme hltat další kilometry a zážitky. Ovšem pohled na ukazatel stavu nádrže nás nepříjemně překvapil. Takzvané hladové oko opět svítí. Díky našim zkušenostem víme, že místní pumpaři milují hotovost, kterou my zrovna teď nemáme. V Saúdské Arábii se jezdí většinou automobilem a tomu se přizpůsobil třeba taky klasický výběr peněz z bankomatu. Přijedete, zastavíte, vložíte kartu, vezmete hotovost
No a jedete zase dál. To, co miluju na Saúdské Arábii, je tankování u čerpacích stanic. Sice není to žádná moc velká kultura, ale ty ceny, to je jako v ráji. To, co vás bude nejvíc zajímat, jsou určitě ceny pohonných hmot. Místní měnou je saúdsko-arabský riál, což je v přepočtu zhruba 6 korun. Cena litru benzínu je kolem 2,2 a nafty 0,7 riálu. Pokud jste to ještě nespočítali, tak teď dobře poslouchejte. Benzín, litr za 13 korun a nafta, ta je za 4 koruny. I pánové od policie potřebují občas trochu kofeinu, aby mohli lépe pracovat a mohli se na tu práci lépe soustředit. V Saúdské Arábii je naprosto běžné, že u každé čerpací stanice objevíte tuhle ministavbu, ve které se nabízí naprosto skvělá káva. No a jak tak koukám na logo, tak si myslím, že tohle bude vzdálený saúdsko-arabský bratranec anebo odnož jednoho velkého slavného kávového řetězce. Právě teď projíždíme oblastí Al-Ula, která je typická svými nekonečnými palmovými plantážemi. Odborníci se shodují, že je zde až 2,5 milionu stromů. Tyto stromy, tyto palmy produkují ročně až 90 tisíc tun datlí, ovšem palma se dá zpracovat mnoha způsoby. Nabízí se zpracování pro palmový olej, olej se následně používá v potravinářství nebo jako biosložka do paliva, následně kmeny palem se používají ve stavebnictví a samotné větve se dají použít k výrobě proutěného zboží. Protože se zajímáme o historii, další naší zastávkou byla historická část města Al-Ula. Tyhle zdi, které vidíte za mnou, jsou 100 let staré. Právě před touhle dobou opustili místní obyvatelé tuhle část města a vybudovali si část z brusu novou a začali město stavět o kousek dál. Ovšem, tyto 100 let staré zdi začínají pomalu a jistě ožívat. Podle plánu Saúdské Arábie Vize 2030 se právě tohle město a tyhle zdi mají stát hlavním turistickým tahákem pro všechny cestovatele z celého světa. A pokud jste někdy studovali materiály, které se týkají turistických magnetů Saúdské Arábie, tak právě tahle sloní skála je na jednom z prvních míst. Je to magické místo, které je nutné vidět, a když se podíváte kolem dokola, tak místní si této oblasti velmi váží a snaží se ji přizpůsobit pro co největší možnou turistickou návštěvu. A vlastně díky jen lidské obrazotvornosti, fantazii a představivosti je tenhle kus skály opravdu výjimečný. Ovšem nejenom sloní skála vypadá fantasticky. Celá tahle oblast je magická, kouzelná a doporučujeme, abyste ji navštívili. Pokud se rozhodnete navštívit tuto část Saúdské Arábie v severozápadní části arabského poloostrova, abyste stihli vše, víkend vám rozhodně stačit nebude. Stále se nacházíme v oblasti Al-Ula. Jak sami vidíte, podle zimní bundy teplota nám klesla o 10 stupňů níž. Teď se podíváme do Hegry, což jsou rozsáhlá archeologická naleziště. A jak sami vidíte, tohle místo je nejenom turisty vyhledáváno a hlavním důvodem je možná i to, že je chráněnou UNESCO. Hegra byla v prvním století před naším letopočtem nejjižnější částí Nabatejského království, jehož centrem bylo město Petra. Tahle oblast je typická svými hrobkami. Je jich tady celkem 131, jsou to v skutku velmi originální díla. Ta hrobka, která je za mnou, tak ta je úplně ze všech největší. Má celkem na výšku 22 metrů, pracovalo se na ní pouhých 9 měsíců. No a když se na tuhle hrobku podíváte zblízka, tak si můžete všimnout, že ve spodní části není dokončená. My dnes již můžeme pouze spekulovat, jestli hlavním důvodem pro nedokončení hrobky byla náhlá smrt jejího budoucího obyvatele anebo finanční problémy. Areál Hegry je velmi rozlehlý. Projít ho pěšky to by trvalo několik dní. Vlastním vozem vás sem nepustí a proto vám místní nabídnou dva způsoby dopravy. První je klasicky autobus. Vždycky přijdete na jedno stanoviště, vystoupíte, přijde průvodce, který vás provede. Ovšem my, protože jsme offroad výprava, tak jsme zvolili offroadovou klasiku. Nádherný zelený Land Rover. Je zajímavé sledovat symboly na této hrobce, které zde jsou. Když začnu od horní části, nahoře jsou schody, které znamenají postup do další úrovně, postup do dalšího života.
Když se dostaneme do nižší části, tak je tam vidět cedulka, na které je napsáno jméno toho, kdo je zde pohřben a také kdo je hlavním stavitelem. Těsně pod cedulkou je hlavní symbol Nabatejského království, to znamená orel. Ovšem nikdo neví, proč na všech hrobkách je tento symbol zbaven hlavy. Po stranách vidíme dvě koruny, které jsou symbolem Nabatejského království a tahle hrobka má svůj vlastní v uvozovkách alarm, protože hned vedle symbolu obličeje, hned vedle hlavy jsou dva hadi, kteří mají vystrašit všechny ty, kteří by chtěli tuto hrobku vykrást. A do téhle části nás naše sympatická průvodkyně dovezla tímhle nádherným, bezemisním, ekologickým elektromobilem. No prostě paráda. Tohle jediné místo nesloužilo jako hrobka. Zde se scházeli ti, kteří rozhodovali o budoucnosti tohoto národa. Jistou zajímavostí je, že právě zde v těchto místech jsou jakási umyvadla, ve kterých se měli umýt, než vstoupili do tohoto místa a ten, kdo směl vstoupit právě do těchto prostor, měl zde vytesané své vlastní jméno. Tak to byla Hegra. Rozhodně vám doporučujeme tohle místo navštívit. A ještě vám dlužíme jednu poslední informaci. Až v roce 2008 se tahle oblast dostala na seznam památek chráněných UNESCOM. A byla to první památka, kterou UNESCO začalo chránit ze Saúdské Arábie. Pokud jste milovníci kempování a chtěli byste se svým obytným vozem či karavanem jezdit po světě anebo po Saúdské Arábii, tak i zde můžete naprosto kvalitně realizovat svého cestovatelského koníčka. My jsme na naší cestě narazili na tenhle nádherný kemp, který nabízí primárně ubytování v těchto úžasných stříbrných karavanech, ale pokud sem přijedete se svým vlastním obytným vozem, tak se o vás velice rádi postarají. Navíc tohle místo je naprosto kouzelné. O tomhle projektu s tímto logem, tedy Vize 2030, jsme již hovořili. Má tuhle zemi radikálně změnit, udělat je přístupnější, zajímavější, atraktivnější. Tady na tomhle místě ta snaha zřejmě proběhla. Je zde spousta dětských hřišť, řekl bych desítky. Obrovské místo na parkování, ale kde jsou lidi? Co se tady děje? Proč to tady stojí? Nechápu. Tahle plocha nás překvapila svou monumentální velikostí s velkými paradoxy. Kvalitní široká asfaltová silnice z ničeho nic končí a nevede nikam. Přemýšleli jsme o smyslu této stavby a nic nás nenapadlo. Už jsem na to přišel. Tady se možná v budoucnosti nebo za pár let bude konat saúdsko-arabská dětská spartakiáda. Dopravní značení a informační tabule v Saúdské Arábii, to je kapitola sama pro sebe. Děláme si takovou vlastní soukromou sbírku, ale tenhle exemplář bude rozhodně na prvních místech. Nesmíte projíždět na téhle silnici a tímhle místem, když je výška vody půl metru. To je asi tolik v poušti, kde se tady vezme voda. Nechápu. Další informační tabule do naší sbírky. Díky téhle obrovské značce víte naprosto přesně, kde jste a kam jedete. Tahle je velmi výrazná a upozorňuje na nebezpečí písečných bouří. I když v téhle lokalitě před několika málo minutami docela hustě pršelo. Co je ještě velmi pěkné na téhle ceduli je arabsky napsané grafity. O čem to je, to vůbec nevím, ale ta stříbrná se tam docela hodí. Taky vás vždycky u silnice překvapí tahle krabice. Leknete se jí, řeknete si, a je radar. Začnete brzdit a snažíte se dostat na tu rychlost, která je v daném úseku povolená. Téhle krabice se bát nemusíte. Je totiž prázdná, tam nic není. Právě teď jsme se dostali na konec první části našeho putování po arabském poloostrově. Pokud jsme vás zaujali a pokud se vám naše cestování a zážitky líbily stejně tak jako nám, věřím, že u druhé části pořadu Saúdská Arábie za oponou se společně uvidíme. Mějte se fantasticky a brzy na viděnou, naslyšenou a nashledanou.